Ahoj děti, tak čím budeme pokračovat na straně nadepsané čtyři plná hvězdička? Druhým cvičením otevírám, no a začínáme vždycky čím? Zadáním. Tak chviličku počkám, než si to samostatně přečtete. Slyšel jsem, že jste říkali, přečti, utvoř otázku a odpověď, počítej a piš, napiš. Tak, nějak takhle jste to přečetli. Důležité je, aby jsme dělali přesně to podle toho zadání. Takže nejdřív číst. Zadání tady té slovní úlohy. Máma má tři koruny. Máma kupuje hřib za dvě koruny. Tady je maminčina peněženka a ta otázka, Kolik mamince zůstalo po nákupu peněz? Měla tady ty tři koruny, takže když měla tři koruny, tak od té trojky začneme. Měla tři koruny. Šla na nákup kupovat, takže koupila tady ten hříbek za dvě koruny a jedno škrtnutí, druhé škrtnutí. Takže tady píšu škrtací znamínko, které nám ubírá bez nebo tomu říkáme také mínus, ale já tomu budu říkat zatím bez. Tři bez a já jsem říkal, že ta houba, ten hřib stojí dvě koruny bez dvou. Tak a je ten výsledek, znamenko rovná se roven jedné nepřeškrtnuté koruně. Tři bez dvou je jedna. Odpovídám na otázku, kolik mamince zůstalo po nákupu peněz, mamince zůstala jedna koruna. A ještě je tady měšec, pítlik, no a tady je jedna koruna a dvou koruna a já bych měl, nebo ta maminka měla zaplatit dvě koruny, nemohla tam dát dvě mince, to by bylo moc. Jedna a dvě rovná se tři, ale tady na té jedné minci je dvou koruna, takže ta dvou koruna má stejnou hodnotu jako dvě jedno koruny, takže zaplatila tou dvou korunou. Tak a jdeme pokračovat dál. Jo, pokračovat dál. Vidíte, už bych zapomněl. Taky řekni odpověď. Takže otázka byla, kolik zůstalo mamince peněz po nákupu a odpověď mamince zůstala jedna koruna. Tak, nezapomínat na odpověď. Tak, doufám, že na to teďka u té druhé slovní úlohy nezapomenu. Začneme číst. Emma má 3 koruny. Emma kupuje bedlu. Emma má 3 koruny. Vidím je tady v peněžence a vlastně i tady v měšci. Tady to je 1 2 3 koruny a tady je 1 a 2 a to je taky 3. Takže zapisuji 3. Bude kupovat, takže bez. Ha. Kolik stála bedla? Já už jsem to zapomněl. Takže zpět jdeme tady do obchodu nahoře. Bedla bedla stojí jednu korunu, tak bez jedné. Tady to škrtneme. Rovná se tři bez jedné jsou dvě. Tady to jasně vidím dvě nepřeškrtnuté mince. Nezapomenu na odpověď. Otázka byla, kolik zůstalo emně peněz. Emně zůstaly dvě koruny a ještě tady zaplatíme v měšci, takže jenom jednu korunu. Takže šup takhle. Ale jasně vidím, dvou koruna mě zůstala. Výborně. Tak, porovnám se řešením. Tak, jo. Máme to Znázorněné, tak i tak. Bezvadný, tak se nám dařilo i tady, když jednou se málem zapomněl tu odpověď, ale vám se to určitě nestane. Tak, bavilo vás nakupování v Matiskově obchodě? No, tak to jsem rád.